太好喝了。Tady píská někdo jak náhradu nějakým v pohádce. Někdy na zámku prostě, jaká královna. Tady je královna. V rychlosti tohle hra je podle seriálu Kamisama to Yutori. Japonský seriál, pokud vám to nedošlo. A my jsme tuhle hru prostě ještě nehráli, takže jdeme na to. Co to je? Waiting for players. Oh! Ty píšťalo? Co to je? Já jsem ten seriál neviděl. Nemáme se hýbat, když se obličej otočí. Ty jsi vedle mě? Stato! Někdo umřel! Sakra! Prostě první, kdo se dotkne, tak vyhrává. Měli bychom vyhrát všichni. Co je za zvuk hlavně? Jo, někdo tady dal plyn. Jo, já šel spát prostě. Jeden člověk bude střílet a zbytek musí přežít. To je kanon, ty vole obří. Jo, to je Jenga, že jo? Skoro mě sejmula Jenga. Ty kráso. Ty jsi umřel? Haha, nemůže se trefit. To přežiju si myslím. Takže já jsem teďka jakoby sám, jo, tady s týpkem. No jako máš to dělat, abys to porazil. Já ho porazím. On jde po mně, mám takový pocit, on mě chce. Mě nedostaneš. Jak se snaží. Hlavně týpek na tebou vyzral. Nade mnou? No on stojí dole úplně na mini bloku a pochybuji, že by umřel. Nice. Přežil jsem. Jinak mám pro vás špatnou zprávu. Černobílý mikiny už jsou vyprodaný. Teda ne tak úplně. Dětský mikiny už jsou jenom ve velikosti 7 až 8 let. Zbytek je bohužel vyprodaný. A ještě pořád můžete koupit normální velikosti. Ale LK už budou taky za chvilku pryč. Takže byste si měli pospíšit. Jo a abych nezapomněl, trička jsou pořád ve slevě. Všechno najdeš na www.readercommerce.cz a nebo klikni na odkaz v popisku. Jak to, že tady víc lidí najednou? Ty jsi tady taky? Jakže jdeme na DB jinou, jak to funguje? Ty krásu, jak jsem se napřáhnul. Kde jsi? Já někoho vybil. A počkej, když někoho vybiješ, tak jako končíš? No já nevím, asi možná v téhle hře teďka. Já nevím, kam to házím ani. Já mám nějaký modrý míč, já vůbec nevím, do jakého týmu patřím, s kým jsem, co to má být. O, někoho jsem trefil. Někdo mě trefil a zapálil. Já tě trefil, vypřídám. Teď jsem zapálil někoho, já? Já hořím. Kde pak jsi? Promiň, někdo mě zabil. My jsme vyhráli náš tým. Ale budu revivenutý. Co to je? Židličkovaná. Ty jsem dobrý. To je nějaká divná židličkovaná, ale. Co to je za židličkovanou? Já to nechápu, popravdě. Ty máš tu židli vzít? Já myslím, že hodit po někom. No podle mě jí máš hodit asi, a nevím. Já tomu nerozumím, tady běžíš na místě prostě. Ty jsi umřel! No ona mi ukradla židli hlavně. To byl týpek, co ti ukradl židli. Takže tady ta židličkovaná je upgradenutá. Ty můžeš brát židle, házet je pryč a pak si musíš sednout. Mám svoji židli, nikdo mi ji nevezme. Jo, je moje, je moje. To bych nechtěl. To je moje židle, nech mi. Co to je? Tady se úplně změnilo. Moje židle, vrať se, pojď se. Mám to, dobrý, běžím. To vypadá jak paňáčci z Slověče nezlob se, co tady jezdí. To jsou oni, no. Ne, moje židle, tady jsi ty, mrtvej. Ona to nestihla. Ten laser. To bych nechtěl, ještě ty sluchátka jaký spadly. Moje židle. Čau. Ne, on mě chce okrást. Jdi pryč. Moje židle. Mám svojí. Sedím. On umřel ten, co mi chtěl ukrást židli. Vyhrál jsem. Ty jsi teda zemřel, ale to nevadí. Já tomu vůbec nerozumím, ale docela mi to baví. Vidíš to taky nebo ne? No vidím nějaký pasti tady, spajky. Cože? Budeme jezdit na saních? To je saňkovaná, no. Takže jenom AD, AD budeme používat.
Ty krávo. No, dávej bacha. Jo, týpek má kouli. Byl to hodil po mě, ale ne, ale kdo někdo mi snajpnul. Já jsem naboural. Já nic nevidím. Já mám skvrnu na obličeji, teda na monitoru. No, já taky jsem měl skvrnu, zase budu mít. Máme 120 sekund. Co to sakra je, že tady prostě jezdíme na saních? Jsem sebral nějaký boost. Tady je další boost. A? Já nikam letím. Já nikam letím. Mě zajímá, jestli se dostanu na konec nebo ne. Spektuju tě, já už jsem do konce. Jo, mám to. A ty jsi zemřel nebo co se stalo? Ne, já to taky dal do finiše. Ty jsi tam byl teda dřív ještě, jo? Před tebou. Jo, jo, o kousek. Nice. A. Počkat. Tady začaly padat ledovce. To mi chceš ale říct, že tyhle ty všechny hry byly i v tom seriálu. No jako já ho neviděl, ale jestli jo, tak to musel být dobrý seriál. No pochybuju, že tam byly všechny tady ty hry. Já vůbec nevím, co máme dělat, já jsem si to nepřečetl. Hide and seek. Dobrý, takže hrajeme hide and seek. Já se tady schovám, nevím, kdo to je. Já bych řekl, že to seš ty. Jo, to seš ty. Já to poznám podle ksichtu. Já taky podle toho Aziata. Jak máš zvedlý obočí. Takže se nás najde, tak jsme mrtví. Už jde. A jak vypadá? Jako my skoro. Fakt? Jenom je barevnej a má tušku obří a je tady hnedka za rohem. Já budu za míčem schovaný. A jo, on má normálně tušku. Bacha! On skáče s tou tuškou. Utíkej. On nahání tebe nebo ne? Ne, on je furt na tý krabici a já zdrhám tam, kde se spavnul. Tady je někdo bez hlavy. Já nechápu, proč má jako obří tušku. Super. Teď ví, kde jsme. No ví, no, on jde po mně. On mě zabil. Fakt jsem nečekal, že se na mě ukáže zaměřovák. Takže to jsou klasický minihry. Mně přijde, že jenom ten začátek byl udělaný podle toho seriálu a teďka to jsou prostě random minihry. Ale jsou dobře udělaný. Ona má bramboru! Ona mi dala bramboru. Jo, ty máš bramboru, která tíká. Dal jsem jí bramboru, haha. Jak se snažil za mnou běžet? Tam to nešlo vyskočit. Ne, za mnou běží brambora. Ty kráso, tak ty máš dobrý štěstí. To dobře sprintuje. Ona mě chce! Ty svině! Ty vole, kdo z koho? Ona mi jí dala, to nejde! Má jí! Krávo, takový štígro jako já. Ne, on jde po mně. On ti pěk zakopl hlavně. Nech mě! Aha. Já jsem skočil k němu, já jsem blbec. Mají. To je fakt idiot. Proč jí má vždycky někdo, kdo jde po mně hned? No dobrý. Ne, tady nechoď, to je místo. Ona mi jí dá, že jo. Já si počkám. Ne, já jí nechtěl. Já jí dostanu. Pulze monitor. Přežil jsem. Já taky. My jsme to dali jenom my dva? Jo, pohoda. Tak to bylo dobrý. To bylo docela ochlup a můžeš mi vysvětlit, co to sakra je? To je zabrnění. Já jsem si prostě nasadil úplně nějaký brnko a jdu na to. Kámo, kde seš? No otvíře se mi dveře. Nejdeme proti sobě, že ne? No já nevím. Ne. Kdo to je? Ne, no. Mám takový pocit, že vidí červenou mikinu. Ne, proč? Tak šiltovku. Ty vole. Jak je to možný? Já nevím, ale já nechci sakra. Tady obří hák. Já nechápu, proč jdeme zrovna my dva proti sobě. Mám docela strach. Co to sakra? Já taky. Au. Nemáme se schodit, jakoby dolů, nebo jak to funguje? Co to je? Kolik to máš procent nad sebou? Ty taky máš miliardu stovku. Já nevím. Já tomu taky, já tomu ne... O! Promiň, spadl si do vody a... Vzal tě Co to je? Jsem zpátky. Jo, vítej. Nechtěl bys zase skočit do vody? To je řada na tobě. Jak se soustředí? Tak.
Jako jedeš bomby, musím říct docela. To je jako profesionál docela. Prdele. Jak to už bluňklo? Super, hák pro mě zase přijel. A jak dlouho tady budem šermovat jako? Ou, no tak jsem vyhrál 2-0. Ta voda, jak se tebe kapí. Počkej, co? Jaký finishím? Fatality. Já nevím, jestli už to je jako konec celkově, no není. Já jsem v blázinci. O. Počkejte, že já jsem jako vyhrál celou hru? Asi jo? Ty kráso. Díky za hraní, jo? Jako není zač.